To start. A máme odstartovanou fitness desítku tady v Praze na Nestlé Life in Line Tour 2009 a to je ale peloton. 260 riderů se dává na cestu 11 km, necelých 10 km a nějaký drobný. Přátelé, to je pecka, takhle se nám to líbí. Fandí sportu. Rajče.net. Místo pro vaše fotografie. Největší internetové fotoalbum. www.rajče.net. Fit Styl. Časopis o zdravém životním stylu. Pro všechny.